super turnaj, takže jako my jsme to využili, ty nabídky, že máme po sezóně, chtěli jsme vidět nový kluky, takže já si myslím, že to účel určitě splnilo a jsme rádi, že jsme vyhráli. Jo, hrálo se mi dobře, tak většinu soupeřů jsme znali, protože to je kousek ten most, ale hlavně tady šlo o to, aby jsme se s týmem novým seznámili.